kdy vlastně dneska učíme nejrychlejšího běžce v kategorii muži a kategorii ženy. Běželi jsme test na 5 kilometrů. Já si nepamatuju z hlavy, jak jste běželi předtím. Někdo to z vás ví, jestli jste se zlepšili nebo nezlepšili? Nevíte to nikdo? Řekněte, že jste se zlepšili. Já budu číst jako celkový pořadí. Společně a pak to ještě přečtu jednou v kategorii muži a ženy. Jo? Takže celkovým vítězem se stal Radek v čase 19:36, tak to zatleskáme. Tak druhý místo byl ten Serbán, on dojížděl z Rumunska, je dobré, já ho ocením hrozně. Tak Serbane, pro tebe. Bude zrovna ve vlaku někde na hranici, jak máte těžký. Třetí byl teda Petr Bělohoubek. Čtvrtý byl Ondřej, ten tady už není, tak ho přeskočíme. Další Ondřej tady taky není. Šestý Jiří Neoral, ten nejlepší běžec. Sedmý tady taky není, osmý tady taky není. Devátý Marek Hladný, teda, gratulujeme. A teď pozor, na 10. místě ve společné smíšené kategorii skončila první žena, Adéla Bodiová. A těsně za ní na 11. místě byl její stín, který provázel celý ty 3 měsíce, byl furt za zadkem. Byl to Ivan. Bohužel není tady, ale Adéla si ho pamatuje dokonale. Ivan, my zatleskáme. Ale vždycky, jak on prohlásil, že vždycky si ho porazila na závěr a to je skvělý. Pak máme 12. místo. To byl největší jedlík tady ze všech, jak jsem si dneska všiml, byl to Alex, tak mu gratulujeme. Pak už to bude tak skáčet. 13. místo, pěkný číslo, druhá žena, Veronika, super večer. A to se právě mohly stát ty chyby v těch výsledcích. A oni se staly, jo, takže se za to omlouvám. Hanča, výborně. No a pak teda byla Veru teda, jo, tak ještě jedno. A ty máš cenu Fair Play, protože jsi přiznala, to je strašně krásné. To ti speciálně potom dodáme, Honzik ti to doveze na kole. Prej do roka to dovezeš, ne? Do příštího to řekl. No a pak máme teda naše dvě kamarádky, jak oni nejsou vedle sebe. Takže Lucka. Oni jsou 2 Lucky vedle sebe, pak druhá Lucka 15. Pak 16. Honza, ten tady není. 17. Eva, teda, ještě. Ten tady. Já se omlouvám, ale pro mě trošku zklamání na 19. místě nejmladší účastník, jako 18letý. Jirka Erik, teda gratulujeme. Ale vydržel to tady s námi, v jeho věku, jako super. Bavilo tě to tady, že jo, hrozně. Pak 22. Mírka, teda Pešáková. To dneska už nešlo. A my jako muži nejvíc oceníme 23. místo, to byla hekající Tereska, to bylo fantastický. No a pak tady máme, Olča tady není, a pak tady máme
krásné předposlední místo Evča, Vašku, a to máme tady. Ale Nicole Kidman. A pak podle mě jako statečný výkon podala Jana. Byla poslední, ale musíme jí zatleskat. Skočil úplně, no. Ty máš Petru. Petro. Petra si to zaběhne ještě. Petra bojovala výborně. My půjdeme teď ještě, jo? Za umělého osvětlení, jo? No to už by se dalo, to už není takový vedro. Já jsem to, ale je to tady napsané, já jsem to přeskočila, se omlouvám. Ale to se mě stane jednou za 25 let, taková chyba. Takže Petra, jo, omlouvám se, Petra. A tak ještě jsem zapomněl tady na Pavlu, ale to bylo prostě... Dneska jí to nevyšlo, prostě nesedí teplo, že jo, to se stane jednou za čas, že jo, nic se neděje. Takže jí taky zatleskám. No a teď přijde to hlavní, ty ceny.